Tak tady je náš oslavenec hlavní, který náš chce opustit a skrz starýho budu muset držet častěji služby. To je pan vedoucí. Teď nás zrovna učí vařit, on asi byl kuchařem v minulém životě. A mě to je stejný na hajku. Ale menší vedoucí. Rejže se musí namočit, aby ten z ní nějaký ten rejžový škrob, takový to bílý, bylo to úplně jak bílý, než škrob, aby se z ní dostal, a potom se roztejpáš. Hlavní marot. Kuk. A nakonec hlavní osoba tady, to jsem já. Já už to našel zase. Jo. Ne, už mám měsíce. Protože kdybych šel posledního listopadu, no, tak mi strhnou 120 korun. Jo, v rámci úspory. Jo. A když jdu teď, tak mi strhnou 125. O 5 korun víc. Hele, dneska říkali v rádiu, že příští rok vám důchodcům nepřidají tolik, jako no, říkali. No, to říkali, no. Já bych do toho důchodu nešel. Ale já. Ale. Já jo. My to ještě rozmluvíme. Hele, to je jak se svatbou, jo? Co budete doma dělat, prosím vás? Za flašku ti to rozmluvíme.